Já vás tady všechny moc vítám v novém křídle na Kolodomě. Já se jmenuji Hanka Derková, jsem z občanského sdružení Bílet, které vlastně pořádá celou tuhletu akci. Máme připravenou prohlídku a bude se mnou provázet paní Iveta Kolertová, která je dlouhodobá obyvatelka Kolodomu, narodila se tady a zná to tady velmi dobře. Kolektivní dům v Litvínově, jak jistě všichni víte, byl postaven mezi lety 1947 a 1957. Vznikl jako obytný dům Stalinových závodů, zejména pro rodiny s dětmi, kde by oba dva lidé byli zaměstnáni. Tady byla různá zařízení, která měla všem těm rodičům, ale zejména tedy těm maminkám, ulehčit péči o dítě, vlastně jim umožnit nějakým způsobem pracovat na plný úvazek. Tady jsme měli kadeřníka, byl tady krejčí, byl tady holič, byl tady obchod, školka, jestli už bylo zmiňováno, restaurace. U toho bytu bych vám řekla dál, co jsme si tady zažívali jako děti. Měli jsme samozřejmě svoje skrýše, doufám, že je navštívíme. To je suterén, to je nepřeberné množství všelijakých zážitků, co školdomáci moc dobře vědí. A myslím, že bychom se měli podívat do toho 10. Celé výšce toho domu je v každém patře pro vás připravená nějaká drobnost. Někde se můžete podívat na fotografie, jsou tam i zvukové instalace, výtvarné dílny, jsou tam knížky připravené, můžete si je prolistovat, je tam třeba fotografie původního zařízení tady těch bytů, jak bylo navrženo architekty. Ale ta školka taky, to bylo úžasný. Vemte si, že jste si jela výtahem. Měla jste jesle. A školku. Já vím, že to tady bylo. Ale i jesle. I jesličky to byly, všechno. Školka i jesličky, všechno. Tady jste si opravdu bylo zabezpečený úplně všechno. A naše dcera, tu jsme vyvezli výtahem do přízemí. Ta se běhla do školky, my sedli tady na autobus a jeli jsme až do závodu. Tady byla i autobusová doprava totiž. No ty seš takovou dobu. Vy na mě čekáte. Máš to lino? Mám ho, ale ne sebou. Tak kde ho máš? V obchodě Že to nevzal z obchodu? nevzal. Já myslel, že tam má zůstat. Ale to přece nejde. Kdybych to viděla, tak tady klidím trochu. To je fakt vysoká vrstva, Zvláště u nás, protože já jsem strašně zimomřivá. Já si udržuju svých krásných 26. Tady máte, co tady máte? Ložnice? Tady je dětský pokoj, ložnice a koupelna. Jsou tady karsovky, dvoupokojové byty a potom třípokojové byty, které mají tu zvláštnost, že jsou takzvané mezoletové byty. Jak ten kolektivní dům měl vlastně plnit některé funkce, které dřív plnila rodina, tak jedna z těch hlavních funkcí byla péče o to, kdo a jak se bude stravovat. Takže ideálem bylo doma v té malinké kuchyňce si vlastně ohřát nějaké to přinesené jídlo, případně si tam připravit večeři nebo snídaní, jenom takové studené, rychlé jídlo. Ale ta velká jídla se měla servírovat dole ve veliké jídelně, která zároveň byla jídelnou závodní.
Pán už tam pochopil. On by se mnou zase se ztratil. Se potřebuje vykecat. To ještě máme doma. Tři generace následek, ale To měla každá rodina, Diana naše. no ale jak náš táta. No, právě proto to říkám. I tohle tam někde má. Co takového. Tam jsme taky, nás tam brali na tam. Chvíli mrzí celý svět a pak hned se usmívá. Sotva své přání vysloví, už na ně ani nemyslí. Snad jenom věštec nebo čaroděj uhádli by její úmysly. Snad jedno rozbarné stvoření, které jen špatné vlastnosti má, to stvoření plné rozmaru jsem bohužel právě já. Nacházíme se v prostoru bývalé restaurace, jídelny. Ta jídelna byla velmi krásná, měla obložený strop dřevem, tady byla poněkud širší v téhle části. Byly tady kožené boxy po usazení a hrávala tady často hudba, bývaly tady čaje opálté po usazení. Pamatuju si moji maminku, když se oblíkala plesově, měla nádherný takový ty náhrdelní náušnice, prsten, šaty z brokátu samozřejmě a chodila na plesy a vím, že to tam bylo takový to nobl, takový opravdu ty lidi k sobě měli blízko a trvalo to tam zhruba do 3 do rána, nikdo si nestěžoval na hluk, nikomu to nevadilo, protože i ty maminy a tátové si potřebovali prax prostě odfrknout. Oni většinou už to mají rozbitý nebo zazděný, ale ty spodní dvířka... Tady jsou jedny třeba. No, tady, ano, tak ty byly na to, když byste přivezli vás tím autobusem až domů, že jo, z práce, tak byste si tam ráno dali cedulku, co chcete nakoupit. Přišli jste domů, dole jste se naobědvali, protože tam byla jídelna normálně pro zaměstnance. Za stravenky to tam říkala. Tak. A pak jste přišli domů a měli jste ve skřínce večeři a snídaní. Jenže ono to teda jako nefungovalo moc, ale... To je pravda, ale jako bylo to takhle pro ty zaměstnance a vůbec pro ty lidi to tady opravdu takhle. Já bych to tady úplně předělala. Ježíš, já bych to tady předělala. Jestli bych dala zpátky. Školku bych dala zpátky. Tady je nová generace. Takže to je škoda. Už tady zase vyrostlí noví děti. Haha, jdem na to. Vemte mě, chlap mě dlouho nevez. No není tady krásně.
koldům, což fungoval tak, že jste vlastně mohli v mnoha různých úrovních tím domem procházet. Proto se také třeba říkalo koldomákům bačkoráři, protože se všude dostali v bačkorách. Jako vyhořelo, tak to asi museli zazdíšit. A víš, kdo to je, to je Venciš, tak to je sestra. To byla blondýna. No, To byla blondýna a ta dělala v jeslích, ta nedělala ve školce. To je Popelková. není to Popelko. A Štrasrová to taky není. Posvíte nám semhle. A ty děti. To už jsou Tady větší jsme se vlastně skákali zastavili, v pytle. protože tady na tomhletom místě, kam svítím, když se podíváte, tak uvidíte takovou zabetonovanou díru, tak tohle je vchod vlastně do té bývalé mateřské školky a my jsme tady pro vás připravili pár fotografií, abyste měli jenom představu, jak to tady vypadalo, jak to tady žilo. Tak tady je vidět, jak ta školka vypadala zvenku, jak je tam, kudyma se tam chodilo. Aby to bylo jasné, teďka jsme vlastně v tom středu, nejsme ani v jednom z těch obytných křídel a vlastně procházíme tou chodbou, která ta dvě křídla spojuje. Tak tady pak ještě opatrové, že byly ty jesle teda, jo? Jo, ty byly opatrový. Tady máš ten, jo. Tam byl děda. Celých 18 let šel na vojnu. Nějaký ten strna.